Prohlášení nejlepších žáků základních škol v Líšni proběhlo v obřadní síni Líšeňského zámečku. Už se nám z toho stává tradice. Každý ředitel školy měl vybrat 3 žáky. Žáci si připravili krátký medailonek, v kterém se seznámili jednak navzájem a jednak své rodiče, učitele a kamarády s tím, co vlastně ve škole dokázali, eventuálně kam půjdou dále studovat. Letos zde byli žáci od 3. třídy základní školy až po 9. Ze základní školy Novolíšeňská jsme přivítali Tomáše Jelínka, Matěje Skácela a dalším oceněným žákem byl Petr Trungel. Základní škola Masarová nanominovala mezi své nejlepší žáky Gabrielu Syrovou, která se bohužel ale nemohla zúčastnit, Danielu Kuncovou a poslední byl oříšek pro nás všechny, protože jméno Hang An Thu asi nevyslujeme úplně správně. Základní škola Horníková vyslala na vyhlášení 2 děvčata, Veroniku Uherkovou a Sofii Kuren, která, jak již z příjmení je zřejmé, není původem z České republiky. Žákem byl Jan Přibyl. Základní škola Holcová ocenila diplomem nejlepší žák Štěpána Žižku, Veroniku Kučerovou a poslední oceněnou byla Emilie Fadrná. My všem přejeme, aby si prožili krásné prázdniny a aby jejich úspěchy dál pokračovaly.